Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde to dneska nebude ani omelem klasické potítko. Nebude to výukové video, ale bude to asi hádám vlog, nebo nějaký hate nejspíš. A o co se jedná? Um, celý život se mi kamarádi ptají, Davide, proč tak strašně nesnášíš Pau a koaluju? A já jim to vždycky trpělivě vysvětluju, ale myslím, že jsem to nikdy nevyjádřil nějak komplexněji. A Zároveň už u minulého videa o Dostojevském, kde jsem Coelho jenom trošku zmínil, tak hnedka mi jedna kamarádka psala, jako jestli to mám zapotřebí toho Coela furt pomlouvat a tak dál. Takže chci vysvětlit, proč prostě Paulo Koelho je podle mě největší ostuda současné světové literatury a proč si myslím, že prostě rozhodně nemá třeba co dělat u maturit a rozhodně by nemělo mít co dělat ani ve vaší knihovničce, pokud tam je. Samozřejmě je mi jasné, že dneska naštvu hodně lidí, ale je mi to celkem jedno. Tak, takže proč nesnáším Koela? Za prvé mi vadí jako, jako člověk. No. Jak se dostal k penězům? V podstatě tak, že někdy v 80. letech v Brazílii spolu se svým kamarádem dělali to, že kradli zahraniční písničky, přidělávali je do portugalštiny a rýžovali na tom peníze. Za druhé, ten člověk je naprosto na kritický a je to taková obdoba Michala Vývega. Vede si na svých stránkách seznam lidí, kteří ho kritizovali, no, aby se jim pak mohl mstít. A kdykoliv o něm řekne někdo něco špatného, tak hnedka Koel prostě proti němu spustí spršku svých rádových chytrých citátů o tom, že prostě nenávist je opakem, indiference a bla, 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 Prostě všechny tyhle jeho prázdné fráze. Je posedlý vyděláváním peněz, to je mi celkem jedno. Neustále dělá nějaké průšvihy. Nedávno, no už je to pár let, do Frankfurtu na knižní festival když posílala brazilská vláda zástupce své literatury, tak je rozdělila do dvou skupin. Jako vítězové ocenění a další pozoruhodní autoři koela zařadili do skupiny další pozoruhodní autoři, protože v té době nevyhrál žádné významné ocenění. Takže koelo se urazil a začal prostě nadávat, že ty vítězové literárních ocenění, že jsou to jenom kašpaři, co píšou pro pár svých kamarádů a nikdo to nečte, že skuteční vítězové jsou lidi jako on, kteří prodávají knížky. No. Snaží se kolem sebe vytvořit kult, že je to nějaký šaman a ezoterik a Fakt, jako ta jeho skupina, on si kolem sebe schraňuje všechny nějaké různé mladé autory a, a hodně to fakt hraničí s nějakým kultem. V no, nějakém rozhovoru pro playboy tuším tvrdilo, že dokáže ovládat déšť a vítr. A pak najednou se obrátil, je to tradiční katolík údajně, i když jako, jeho názory s tradičním katolicismem nemají vůbec nic společného. Tohle všechno by bylo úplně jedno. Mně jedno, jaký je kdo člověk. Kunderu taky nemám rád jako člověka, ale mi to fuč píše skvělé knížky. Ale Coel ho nepíše skvělé knížky, Coelho ho píše na prostý odpad. No. Budu se věnovat alchymistovi, protože to je jediná knížka, kterou se od něj pamatuju a já jsem ho vzdal asi po dalších dvou knížkách, protože to bylo furt to samé co chci říct, mě vůbec nejde o to, aby autor psal nějakou extra kvalitní literaturu. Já sám mám hrozně rád některé filmy nebo knihy, které obecně jsou pokládány za brak. Já miluju Hvězdné války, miluju X-meny a jiné Marvelovky. Mám rád zaklínače, který taky někdo ví, jaký literární klenot. Jo. Ale Harry Potter, že jo? to, taky není žádný Shakespeare, Rowlingova. Ale taky to mám rád, o tohle mi vůbec nejde. Ale co mi stačí k tomu, abych o něčem řekl, že to je dobrá knížka? Buď stačí mi nějaký dobrý příběh, nebo to, aby to bylo zábavné. Obě tyhle věci splňuje třeba ten zmiňovaný Harry Potter. Nic víc nechci. Ale píše Coelho zábavné knížky nebo dobré příběhy? Nepíše. Jako narativy jeho knížek jsou úplně stupidní, o nic tam nejde. O co jde v Alchymistovi? Klukovi se zdá, že v Egyptě najde poklad, tak jde do Egypta, tam mu... Alchymista řekne, že má hledat ten poklad v sobě, tak pak ho přepadnou lupiči a ten lupič mu řekne, že ten poklad viděl taky ve snu, ale není v Egyptě, ale je tam, odkud pochází ten pasáček, tak se pasáček vrátí tam, odkud přišel a vykope poklad. Skvělý narrativ. Jo. Takže o tohle vůbec nejde. Druhá věc, která mi stačí od knihy, je, abych řekl, že to je dobrá kniha nebo próza. Aby měla nějaké estetické kvality. Aby to bylo napsané hezkým stylem, aby byla radost v tom číst, abych si mohl užívat krásu jazyka. Opět, nic z toho kovalu nemá. Jeho knihy jsou psané naprosto mizerným stylem, primitivně, bez metafor nějakých skutečných. On se si se neustále tváří, že vytváří metafory, ale jenom vlastně bere nějaké banální pravdy, které by se daly většinou vystihnout nějakým příslovím ve stylu kdo jinému já mu kopá, sem do ní padá, ale on vždycky potřebuje 10 stránek, aby to popsal nějakými strašně velkými slovy. A jak říkám, mizerná, mizerná stylistika. Jo? A mohlo by se říct, že to je chybou překladu. Že třeba to je špatně přeložené do češtiny. Ale co jsem koukal na jiné stránky, jako literární, tak i lidi z Německa, nebo z Anglie, nebo z Ameriky píšou, že to je literárně jako mizerně stvárněné. Jo? Takže to je druhá věc. A třetí věc, která mi od knížky stačí, abych řekl, dobrá, aby tam byla nějaká myšlenka. Jo. Nějaká hodnotná myšlenka. Něco, co buď třeba sám jsem se já předtím neuvědomil, nebo o čem si aspoň myslím, že má smysl pro jiné lidi, aby to četli. Hmm, Hunger Games. Jo? Hunger Games nesplňuje první ani druhý požadavek můj. Není to, kdo ví, jak zábavné, není to ani dobře napsané. Ale v Hunger Games aspoň jsou ukryté nějaké myšlenky, které si myslím, že třeba někomu, řekněme, nějakému teenagerovi, můžou aspoň něco říct o tom, jak třeba funguje mediální manipulace. Jo. A co, co s námi dělá prostě televizní zpravodajství a všechny tyhle věci. Jo, Hunger Games není li hodnotná literatura, ale přesto řeknu, že to je dobrá knížka. Už proto, že se tam aspoň skrývají nějaké myšlenky, které myslím, že můžou někomu odhalit něco o světě. No. A samozřejmě, tohle se o sobě snaží přestírat Koelu, že ty jeho knížky obsahují nějaké hluboké myšlenky, ale neobsahují vůbec nic. Je to jenom snůžka citátů, které si dobře vímají na facebookových zdech a na stránkách s, motivačními citáty, jako nějaký svět úspěchu, nebo jak se to jmenuje a tak. A jako nic z toho, co tam, on tam píše, tak nemá vůbec žádnou hodnotu. Jsou to jenom eklekticky vybrané a dohromady poskládané vlastně nápady jiných a lepších spisovatelů nebo myslitelů, ať už je to Exipéry, nebo jiní autoři, nebo Hesse třeba, Herman. Cokoliv. A celý třeba alchymista, se, ta myšlenka se dá schrnout pomocí toho jednoho slavného citátu, který má každý druhý člověk na své facebookové zdi, je, že pokud něco opravdu chceš, celý vesmír se spojí, aby si ti to splnilo. Tohle že je úplně jako prázdná fráze, ale zároveň to je podle mě i dost nebezpečná myšlenka. Jo. Protože co dělá Coelho? On nepíše literaturu. On vlastně píše knihu nějakých motivačních citátů. On, on, je jenom nějaký motivační kouč, nebo jak si říkají tady ty šarlatáni. A podobně jako tady ty motivační kouči, jako je Vokáš Čmolík a ostatní tyhle experti, tak on vlastně jenom píše líbivé nějaké fráze, které mají pomoci čtenáři, aby se cítil dobře. Ale podívejte se jako na tu jeho hlavní myšlenku, že pokud něco chcete, celý vesmír se spojí, aby vám s tím pomohl. Za prvé, smíru jste úplně ukradení vesmír, celý vesmír je vám naprosto indiferentní. Jo. A za druhé, jako to, to, tohle vůbec není pravda. I pokud něco chcete a celý život to budete usilovat a dát tomu veškeré svoje úsilí, jak se vám to stejně nejspíš nesplní. Protože prostě nemáte dost talentu, nemáte dost inteligence, nemáte dost vzdělání, nemáte dost štěstí. A jak říkám, nikdo jiný vám s tím nepomůže. Takže vůbec není pravda, že pokud něco chcete, tak to dokážete. Jo. Proč prostě si nemůžeme říct, že bychom měli žít tak, aby jsme se potom za ten svůj život nemuseli stydět, že máme tvrdě pracovat a dělat věci, které nás těší ve volném čase a uvidíme, nakonec se někam dostaneme. Jo. Ale jako co dělá ten Santiago, ten protagonista alchemisty. On obětuje úplně všechno, jenom tomu nějakému svému úspěchu. A mimochodem ten poklad slavný, což člověk se domnívá celou že to třeba bude jako nějaký myšlenkový poklad nebo tak, tak jsou skutečně peníze, že? Jo. Takže nic toho, co tvrdí Koaliu, není pravda. A zároveň ta kniha, ona je třeba strašně sexistická. Jo? Jako podívejte se na tu ženu pouště, na tu Fátimu. Jako, jaká je její role v té knize? Tam Koaliu vypravěč prostě píše, ona je žena pouště, ona ví, že má jako, čekat na svého manžela. Jako, nevím, já být feministka, tak, tak, na Koaliu spáchám atentát, protože on jenom prostě potvrzuje ty stereotypy o ženách a především o muslimských ženách. Že mají jenom jako sedět doma a čekat na svého manžela. Takže i v tomhle je ta knižka prostě odporná. A jako já chápu, že spousta lidí má potřebu hledat nějaké vyšší spirituální pravdy. Prostě občas si člověk nevystečí jenom s materialismem a občas se vám zatočí hlava z toho, jak je ten vesmír šíleně komplikovaný a komplexní. Ale pokud už teda chcete hledat nějaké nadpřirozeno, nějaké ty, jak říkám, ezoterika vůbec, ale jako nějaké spirituální hodnoty, tak je rozhodně nenajdete u autora, jako je Coelho. Jo? Jako, já sám nejsem věřící člověk, ale souhlasím s tím názorem, že od té doby, co lidi přestali věřit v Boha, tak začali věřit naprosto o hodně větší hovadiny. Jako jsou karty a horoskopy a, a ezoterika a kamínky a všechny tyhle věci. Když už jako má člověk potřebu hledat nějaké duchovní pravdy, prostě nejlepší cesta k ním je přes tradiční náboženství. Pokud vás zajímají nějaké východní hodnoty, tak nesnažte se hledat pravdu své certifikované lektorky jogy, ale zkuste si přečíst nějaké knížky těch velkých buddhistických a hinduistických autorů. A pokud já si přece jenom myslím, že jako my jako Evropani bychom měli pokoušet se hledat nějaké Tedy ty duchovní věci v křesťanské tradici. Samozřejmě, jak říkám, nejsem křesťan a hodně křesťanských myšlenek se mi příčí, ale pořád je lepší zkusit hledat nějaké duchovno v tradičních textech. A neříkám, že musíte číst Bibli, nebo že musíte číst svatého Tomáše Aquinského. Puste si přednášky od Williama Lane'a Craiga, nebo od Davida Walpyho. To jsou lidi, kteří mají skvělý přehled o vědě a normálně pracují s evolucí a nesnaží se popírat zákony fyziky nebo mlet něco o synchronicitě, což je naprostý nesmysl, že? A tohle jsou lidi, kteří se vám pokusí vyložit náboženství nějakým stravitelným způsobem a zároveň tak, jo, aby to neodporovalo znalostem současné vědy a zákonům fyziky. Jo. Takže tohle je moje odpověď na otázku, proč tak strašně nesnáším Paula Coelho a proč mám potřebu ho kritizovat.